Nápad natočit dokument Šmejdi vlastně nebyl plánovaný. On se dostavil úplně sám od sebe na základě toho, že moje babička jezdila na tyhle akce, dávala mi nádobí, které tam zakoupila. Já jsem ho nechtěla a pořád jsem si kladla otázku, proč tam babička jezdí. A protože jsem novinářka, tak samozřejmě zvědavost byla silnější, tak jsem jela na jednu takovou akci s ní, měla jsem sebou skrytou kameru, následovaly další a další akce a já jsem byla opravdu zděšená z toho, co jsem tam zažila. A proto jsem se rozhodla udělat osvětový film, který by právě ukázal seniorům, čeho jsou součástí a že jsou vlastně oběťmi. Mě oslovila společnost Aerofilms, že je oslovila Silva Dymáková s tématem o předváděcích akcích, že dělá dokument a vlastně otázka byla, jestli bych se chtěla zapojit, jestli bych chtěla na tom spolupracovat. Já jsem neváhala, hned jsem tušila, že je to téma, který mě zajímá, který bych chtěla produkovat, takže jsme rozjeli spolupráci, která trvala, nebo trvá vlastně doteďka už skoro 2 roky a vznikl film Šmejdi, který byl vlastně, měl fenomenální úspěch jak v kinech, tak v televizi a rozpoutal celou společenskou diskuzi na téma předváděcí akce a seniori. A pak to pokračovalo další spolupráci, tentokrát s nadací Táťány Kuchařové na filmu Fenomén Šmejdi. To bylo vlastně pokračování o tom, co se stalo po uvedení velkých šmejdů do kin a do televize. A tato spolupráce s Taťánou Kuchařovou vlastně pokračovala kromě filmu Fenoménu Šmejdi, vyústila i dneska do křtu hry, stolní hry, spíš vlastně dá se říct pro celou rodinu, která se jmenuje Konečně doma. Část z prodejní ceny plyne do nadace Taťány Kuchařové, která se jmenuje Krása pomoci. Ta se od svého založení v roce 2008 soustředí na projekty, které pomáhají seniorům žít doma a zároveň zamezují jejich vyloučení ze společnosti. Doufám, že hra se bude líbit a že udělá hodně radosti lidem na Vánoce.